Poutním areálu na Hoře Matky Boží nad městečkem Králíky pokračovala série koncertů klášterních hudebních slavností. V tamním kostele vystoupil hráč na lesní roh Radek Baborák, český umělec, jehož oceňují po celém světě, kromě jiného třeba také v Londýně nebo v Tokiu. Radek Baborák je opravdu jeden z nejlepších hráčů na lesní roh na světě. Vlastně před několika lety ukončil angažmá v Berlínské filharmonii, kde hrál jako první hornista. Předtím byl první hornista Mnichovské filharmonie. Původně lovecký nástroj představil publiku v sólových partech a ukázal jeho nečekané výrazové možnosti, ať už se jednalo o díla klasická, jejich úpravy nebo i vlastní skladby. Vlastně i ta široká škála jako dynamická, tím, že jsem vlastně sám, tak nemám žádné omezení, co se toho týče, takže opravdu do té nejslabší, nejtižší dynamiky až po vlastně to naplnění celého chrámu zvukem lesního rohu. Klášterní hudební slavnosti nabízí na 200 koncertů v osobitém prostředí církevních a kulturních památek. Třeba 13. července zahraje v Bludově na Šumpersku uznávané Mojzesovo kvarteto ze Slovenska. Určitě bych velice rád pozval 15. července v Šumperku, kdy vystoupí společně Afflatus Quintet, jeden z nejlepších dechových kvintetů na světě, společně s uskupením Čarotaj, což jsou dvě zpěvačky, hráč na basklarinet, na violoncello a na fagot. 2 festivalové koncerty se uskuteční v Jeseníku. 21. července uvede Smetanovu Moji vlast špičkové klavírní duo Sekera a Kahánek. 15. srpna tam zaspívá náš nejlepší současný tenorista Petr Nekoranec. Hvězdou klášterních hudebních slavností bude německý Amarkord, jeden z nejlepších vokálních souborů světa. 17. srpna se představí v bazilice na Svatém Kopečku u Olomouce a o den později v Šumperku.